Prosím vás všechny, zůstaňte doma. Je to tady druhý kolo, událo se toho mnoho, jsou zavřeny školy, není ptát se koho, svádí to na toho, na koho, no na koho, no přece na toho, co z toho, jak z toho, dosadíme toho, tam, tam, tam. Takže zase zpátky doma, druhá kapitola, lavina, korona, nová doba, tak jo, jdeme si to zopakovat, klid, domácí pohoda, tohle to jsem potřeboval, jo. Sám doma na to naříkám, objednávám z netu a nikoho já nevídám. Na Netflixu už jenom zmateně přepínám, mám hruzu chodit ven a na zprávy radši nekoukám. Je to doba taková, Plzeň není tanková, je taková jalová, plechy, plechy, plechová, je stále o co stát, protože mi stát jeho král dal čas, kdy konečně můžu spát. Je to blá, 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 vode zdi ke zdi, odborníci plácaj hopna, nikdo je nebrzdí. Je to ha, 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 je to jenom chřipka, na tyhle ty keci umřela nejedna typka. Z Buprimulu ke mně domů, Andyho i jeho jardu limuzínu vezu k tomu. Tady se dá sát blesk, kde nebude srát, rád cestě zpět to naperu do prvního stromu, věřte tomu. Chráníme sebe, chráníme tebe, chráníme sebe, chráníme tebe, chráníme sebe, chráníme tebe, chráníme sebe, chráníme tebe, chráníme tebe. Jo, tady dobrý Šizl orchestra, Šizla Grandy na mikrofonu. My vám přejeme, abyste se měli hezky doma se svýma blízkýma, měli jste se rádi, hezky spinkali, koukali se na korona, filmy. Korona, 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 korona. A bylo vám hezky. Tak snad příště, v lepších časech. Přesně tohle je ten problém.